Raz, dva, tři, čtyři, pět, jdeme na to právě teď. Takže probouzím se ve věznici. Where am I? Kde musím najít nejdřív svůj deník, abych odsaď se dostal a zjišťuju první informace. No. I have to get out of here. Jak jsem se tady octnul. Takže tady je napsáno, že mám utéct, jo? Utíkej. Vezmu si klíč. Tím si udemknu předu. Seems like no one else is around. Now's my chance. Abych řekl, že je to v pořádku. Bohužel webku dávat nebudu, tak se nezlobte. Tak. Já se potřebuju dostat do tyhle cely, ne. Tady do tyhle cely a to je čtyřka. Čtyři. Tady. Takže. Budu muset taky šetřit s nábojema. Prohledávat různé věci, řešit hádanky. Můžu se podívat, co to je třeba za knihy, najít na nich nějaký nápovědy. Ale myslím si teďka... Jo, tady. Takže... Jesus. They have a whole file about me. Fuck. Those bastards. I can't let them destroy my notes. Gotta find somewhere to keep them safe while I look for a way out. Inside one of these cells. Tak. Tady skryju tu knihu. The bricks should work perfectly. A on řekne, že se pro ní vrátí. Takže zatím nevím, tam jsem se nedostal. I'll come back for you. I just need to find a way out of here first. Ukládá se tady podobně jako v Residentu, jsou tady takové hodiny, ke kterým se dostanu. Mám tady i bednu podobnou jak v Resident Evilu. Tak a tady je hlavní záporák. Stačí, když chcete běžet, stisknout jenom levej shift. Což je hodně dobrý na to, že po vás teďka jde. A rozsápe vás. Kde mám
Teďka přijíždíme na hotel, kde se ubytujeme a tam se teprve. Stekli na zvoneček. Dostaneme klíč od svého pokoje, než tedy nepřijde. Seems like nobody's here. She's gone again, huh? My apologies for keeping you waiting. Oh, it's no problem. I actually just got here. Let go. Always running off somewhere. Right. So, should I just wait here, or... No. I can take it from here. How does the old saying go? If you want something done right... Do it yourself. Ah, precisely. So let's see here. What is your name, sir? Lopez. Roberto Leche Lopez. Roberto, hmm? Let's see. Here you are. And to what do we owe the pleasure of your visit, Mr. Lopez? Tourism? Work? Or simply looking for an escape? Work, actually. I'm a journalist. You wouldn't happen to know anything about the strange things people have been reporting around here, would you? Room 610. Block B. The elevator is just through those doors, straight ahead on the right. Oh, okay. I truly hope you're the right person, Roberto. Please, enjoy your stay. Right. Thanks. Weird. Tak. Já tam teda zkusím šoupnout tu webku. Snad mi tady nevypadne cokoliv. Aspoň dokud je vidět. Webka. Tady. Tak, tady je. Tady je můj face. A to hodím sem, protože napravo a nalevo je... Pak budou náboje a takové věci. Trošku se zvětší. Tohle by to mohlo být dobrý. Ještě malinko. Tak. Vložit. Jdeme na to. Jo, já si vezmu ten klíč. Zatím vlastně nic pořádně nebude. Stephanie wasn't kidding. This place looks incredible. I can't wait to settle in and get started. Vítaš. Pak se budu hodně vracet do různých lokací. Abych zjistil a získal nějaký předměty.
Dokonce tady budete mít i brokovnici, což je paráda. No a teprve teďka to bude začít. Takovou dobu, jak tam je, jo, je to rok 1920, aspoň co jsem tak pochopil. A on pátrá po ní. An entire week and I still don't have anything useful for the report. All I've done this whole time is run myself around in circles. A shower sounds amazing right now. Tři, dva, jedna. Probuď se, zjistí, co se stalo. What the fuck is that? Paráda. Ježišmarja, mě se tam něco ještě zaplo, co jsem nechtěl. To budu muset hnedka vypnout. Trošku defekt. To jsem tam nechtěl. Hotel. YMCA. Moje hlava. Někdo praštil po hlavě nejspíš, nebo co? My head. What just happened? Tak. Ale jo, moment, já se velice omlouvám. Ne, tady to nechci. Tohle chci. Kde se to zaplo? To není ono. Tady. Tak, paráda, už je to v pořádku. Takže. Jesus, everything's torn to shreds. Did somebody ransack my room while I was unconscious? Tak. Tady mám dva teprva sloty, to co před sebou mám, mi přidělí další sloty do inventáře. Pak jsou menší takovýhle kapsičky, které vám můžou přidat jeden, dva sloty. Já si nejdřív tady probendím, co je všechno potřeba. Tak, tady nic vlastně nebylo. Taky ne. Tak, Gaza. Hello? Who's there? Gaza, kterou si jako v rezidentu tam byly kutky, tady máte gázu, máte tady náplast a máte tady alkohol. Když tyhle tři věci zkombinuju, mám velkou lékárnu. Když použiju náplast a gázu, mám obvaz. To mi doplňuje cca asi tak... kolik? 40-30% jako zdraví, takže... Tady jsou ty hodiny, o kterých jsem se bavil. Tohle potřebujete, abyste mohli normálně... Tady to. Jak vezme, abyste mohli ukládat u těchto hodin. Je dobrý jednou za často uložit. Na začátku teda není moc potřeba. Pak. Tady to je kombinace. Ve hře se to mění, takže asi jsem si zbytečně napsal čísla. Předtím jsem tady měl 1, 4, 3 nebo něco takového. Takže se to generuje, takže 5, 3, 5. Jo, to je... You can knock it off with the practical jokes now. To je trezor, od toho zatím nemám kód, ten by měl být, myslím, tady. 5, 5, 5, 5, 5. 3. 5, tak. Tak dobře, klíč.
že tady někde možná něco bylo. Můžete utíkat, můžete se skrčit, skákat se tou samozřejmě nedá, to by byl nesmysl skákat po hotelu, že jo? Tak. Jo, tady jsou takovýhle speciální zámky, jak na kufrech, tak i na bednách, nebo na dveřích. A vy potřebujete takový speciální klíč, který postupem času uvidíte. Až se dostanu odsaď, tak budu na dřevěný chalupě, někde na venkově chvíli. Tam se probudím, to je jeho domov. Slyšte, tady je. On se tady možná je i kalašnikov. Tu brokovnici, jak jsem říkal, tak budu mít tady dvouhlavňovku, a pak budu mít devítku. Tyhle plakety, ty taky potkám. Tam není vidět, co to je. Nějaká cedule. Tady jsou nějaký doly, nebo co to je? Jo, doly. No, článek. Sladký spánek, to je jediné, co vám přeložím. Investigativní plakát. To je, když jste měli tu stovku za Komáču. Tam taky byly srp, kladivo, nebo co to tam bylo. To je tohle. Joha. Tady zatím nic není. Ze začátku nebudu mít pořádně nic, kromě foťáku za chvíli. Ale celý hezky projedu. Jsou všechny e-maily. Čas je dobrý se do toho podívat, protože zjistíte informace, které potřebujete. A jestli je to taky s těma kódama, no tak potěžko ještě. Takže já jsem si tady napsal třeba kód od kufru, kód od dveří s kartou červenou, pak teda získám papír, kde to tam je všechno zapsané, což je výhoda na jednu stranu, jo, druhý, první, třetí, sedmý patro. Dál. A pak jsou tady v tom sedmým, jo, v sedmým, tam otevřu ty speciální dveře, jak jsem vám říkal, jak na ten speciální zámek, a tam jsou obrazy, ne obvazy, který musím správně přiřadit a nakliknout. Tak. Dobrý, ještě tady myslím něco je. Stará kniha. Paradoxy v mém životě. Jo, já jsem sebral klíč od koupelny. Ale ten kód, jo. Ten zjistím možná i za chvíli, teďka si nejsem jistý. Nelekněte se, jo. Tak, to je pící páska. To je ale pící, no. Víte, co to je. Teďka nevím, jestli mám otevřít dveře. Shit. It's stuck. To se to trochu mění. Já jsem si tu kombinaci nenapsal. U trezoru se to možná nemění, ale jsem si jistý. Můžu se samozřejmě podívat do poznámek, co jsem získal. Tak, jsou tady i vylepšení jako upgradey.
který na foťák, na brokovnici, na devítku, který musím nacházet, jsou to takový různý kostky nebo šestihrany, osmihrany, který nacházíte postupně po hře v nějakých určitých lokacích, ale že se mi to teďka nechce spustit, ta sekvence, to je zvláštní. Jde jenom foťák. Jsem ještě možná neprobendil tady něco, že? Nic. Jsem nečekal, že se to bude dneska komplikovat. Co to je? Telefon? To jsem si nevšiml. Nic, nic. Kde tady ještě myslím něco je? Že já pokud neotevřu ten trezor, si spokoje nedostanu. Pak tady mám knihu, kde jsou všechny poznámky, které vlastně se sbíráte. Divný, že nevím, jak to, že tu není ten kód? Něco přehrý? Asi nemyslím. Nemám čočku. Zbytek je zamčený v trezoru. Ej, karamba. Co musím podívat. Tohle, kdyby mě napadlo ze začátku si zapsat ten kód, tak by to bylo super. Kolik ono to bylo? Teďka nevím právě. Tak vydržte malý moment. I to se stane. Já jsem si to nenahrál do toho, když jsem dělal video. Něco tu ještě je. Tak, tohle si nebudu ukládat, já si to dám sem. Po stream. Že se to nenahrálo. Nula. Kalendář. Ale moment, já to hnedka zjistím. Snad ten kód od toho trezoru bude funkční, protože pak už si poradím. Já právě nezískal za to. Se divím. Poznámku, kde to je napsaný. A nebo je to v tom mailu. Roberto. Se ještě podívám do ty koupelny. Nechal jsem tady něco. Tak kde pak si zašitej? To je zvláštní. Tohle vezmu. Se
nic není napsaný, jo. Ježišmarja. Ono to tady někde leží a já to nevidím. Tak kde pak to je? Není to v šuplíku? Není. Tyve, kde je ta poznámka? Dokumenty. Kde pak je? Koupelně není. No jo. Páni a dámy, já jsem Tjulda. Tak, 37251. Velice se omlouvám. 3 7 2. Ale no tak. Tak znova. 3 7 2 5 1. Tak, můžem to rozjet. Taková ptákovina, já jsem si toho nevšiml, což je... Okej. Okay. Kombinujou se tady věci, jako je to u Residenta, takže... Gázu nechci. Jdem na to. Tak. Přiřadit slot. Equipnout. Na jedničku. Já jsem si to musel... Pokud to budete hrát na český klávesnici, přepněte si to třeba na anglickou, jo. Protože já jsem si to musel sám přenastavit, abych měl českou klávesnici kvůli streamu. Tak. Mnoho věcí najdete takhle přes foťák. Jo, ten je největší kamarád tady ze začátku. No, no! Again? Jdem to rozjet. Tak, teďka už se to pěkně posrává. Je to pěkně podělaný. No. Fobie. Sandinfna hotel. To je zvláštní slovo. What the... Takže. What the fuck was that? No, co to bylo, to teprve uvidíš, co to teprve bude. Další poznámku bych měl mít. Tak rád škoda, že do toho není čeština, bo je to dost čerstvý, že jo. Ale mě to nevadí. Tak, já použiju foťák. Teďka někde... Jo, už se mi to otevřelo. Jdeme na to. Myslím, že to vlastně uložil. Můžete to ukládat podle mě nepřetržitě, jo. Tak. Což je na jednu stranu dobrý a na druhou stranu ne. Takže. Já mám další poznámku, já to budu chvíli, já vám to tam vždycky chvilku radši nechám. Ať umíte anglicky, tak klidně můžete napsat do chatu. Tak, tomuhle potřebuji klíč, abych dostal se do dalšího pokoje. Zatím nic není. Ale 611 je otevřený a můžeme teď obejít. Tak. Pokud použiju kameru, foťák, berete to jak chcete, tak to prostředí se mění, jo. Jak bylo asi původně, než sem něco přišlo. Tak. Použij kameru, takže já se podívám tady, myslím, nic nebylo. Bingo.
This camera is... How is this possible? Tak, tady vlastně taky nic není. Musím šetřit s nábojema hlavně. Teďka kerej pokoj. 609. Dobře, klíč. Ten není odsud, ten je od... V šestým patře. Jo, to já teďka musím zpátky. Tak. Někdy jsou i skryté věci, které byste normálně nenašli. Tak je dobrý používat kameru. Možná jsem tady něco zapomněl. Se ještě radši upnu. Snad ne. Tak. Nějaký obrazy, nevím čeho. Někdo dělal skici. Nějaká geometrie. Ten klíček mám tady odsud. 608. To je na druhé straně. Jsou tady paranormální jevy taky, jak jste si mohli všimnout. Tak, tady je trezor, který není vidět, jo? Číslo je na zdi 6749. 6749, tak. Další slot. Gáza. Padá to tady místama jak na pitevně. Tak, tady je další trezor. Ale... by snad měl jít otevřít. 606, klíč. Od pokoje, okej. Okay. Nic, ještě radši upnu. Taky nic, jedem dál. Nebojte, taky se tu střílí. Tak, si budu muset dávat pozor. Takže, kamera. A říkají o kameře, že ji můžu použít, abych mohl procházet, co jste mohli vidět. Různé věci a odhalit různé věci, které tady jsou. Ten se pak tady dostanu, ale musím najít kartu, která je, myslím, dole. Tady je Gáza. Bandáž teda. Tak. Tyhle ty potvory jsou pěkně hnusný. Jesus Christ! What the fuck is that thing? A tam já pak budu muset jít, jo. Takže půjdu sem, kde měla být karta.
Jo, telefonát, jasný. Tady vlastně nic není, tak nevím, proč to otvírám. Taky ne, ale... Ne, tyhle ty skřínky to nejsou. Tak, jak je tady třeba ruka, kdy vám to odhalí průchod nebo něco i dalšího, jo. Ale tam já zatím nejdu, protože od toho nemám klíč nebo štípačky, který jsem ještě nenašel. Já jsem teďka zahnul asi trošku blbě. Tak, na záchod nemám klíč, ten si ženu později. Jenom, jo, tady je karta. Jestli... Takže přístupová karta k červeným dveřím, respektivně podle barev. Když jsem se lekl. No já vám to stejně ukážu a tam prolezu. Jo. Získám za chvíli baterku, jestli se nepletu, tak už to bude o něco lepší. Pojď ne. Já musím couvnout, jo. A taky jsem se asi... Už mi volá, okej. Teďka nevím, v kterém šuplíku něco bylo. Tady rychle vyberu. Pattern. Sbírám spisy. Je tady ne. A... Jo, už běžím. Ale všecko. To je to všecko. Tak. Už jdou, už jdou, už jdou. Hello? Who are you? What are you doing here? Look, please, I need help. Someone, prosím, something attacked me last night. I was knocked out for God knows how long. And the entire hotel is completely destroyed. Stop. Answer me. Roberto. My name is Roberto. I came here last week to investigate the people who have been going missing. I got a tip from a girl named... Hold on. Roberto? Like Roberto Leche Lopez? Yes. Yes, that's right. Wait. How do you know my name? No. No, that's not possible. There's no way. How are you still here? It's been over a year since I told you to come here. I thought they killed you. Wait, Stephanie? Is that you? Does he know about this? Is that part of the plan? Does who know about what? And what do you mean it's been over a year? What the hell are you talking about? Shit. Look, I don't know what's going on, but I have to go. No, v prvním patře tam se musím taky dostat, ne? I'll call you once you get there. And listen, ale to nebude jen tak. There's no telling what could still be lurking around the hotel. What do you mean? Wait, hello? Hello? Stephanie? Damn it! Takže what ze Stephanie, the fuck is going on? Ze Stephanie budou nějaký well, rozhovory, jo? First floor it is, then. Ona mě bude informovat, samozřejmě i nejenom Stephanie mě pak bude volat, takže... Máme nějaký poznámky. To je myslím tohle. První patro. Tam se pak musím dostat.
Oprav výtah, to teďka nepůjde. Půjde až trošku později. Tak. Já jsem... Dobře, já tam asi musím, no nejsem si jistý. Kurník. Dve ty potvory mě budou hryzat teďka. A je lepší se jich zbavit hned, jo. Ještě jedna. Tak tady je nějaká poznámka. Tady by měl být záchod, ne? Jo. Tak, tady je ten upgrade, jak jsem se zmiňoval. Se divím, že mě to nekouslo. Tak, rozšíření, další slot. A já už mám tu kartu. Ježíš, já jsem si nevšiml. Tak já se pak pojdu podívat k těm dveřím. Tak, první náboje. Nějaká knížka. Našel jsem paměť. No. Dobře, prošmejdíme v rychlosti, abych něco neopomenul. Tady to neotevřu, to je na zámek, to vám můžu klidně ukázat. Kolik mám HP, ještě dobrý. Desítka, jo. Nepojďte, že... to vezme jak na fér. Tohle zase. Kolik tu ještě je? No. Já si teda udělám další... obvaz. Tak, počkat moment. Tady, já musím nahoru. A teďka to bylo... Tady to je. Ochu, ty mě už děsíš po druhý. A kde pak je ten kód? Tady to není. 37. 37251, jo. Ten kód je stejný. No, můžete si to zvýraznit, abyste to pak tolik nehledali. 3, 7, 2, 5, 1. To není správný. Moment. 6, 7, 3, 5, 2. Tady teďka je jiný. 6, 7, 3, 5, 2. Tak. No já se moc netěším na ně, až tady na mě vyhopsnou. Teďka ta otázka vyvstává, tady bude kufr. Jo a tady musím použít kameru. Abych si odhalil jednu věc. Tak. Baterka, paráda.
No ať je ten kód stejný, tyjo, jinak nevím. Počkat... Jedna... 6, 1... Ne, on je jiný. No tak to je pěkně v kýblu. A. Další upgrade. Jsem si ho zbytečně asi psal, hej. Takže ADF. Počkej, ADF 1. F je... A, B, C, D. E, F 6. A D. A, B, C, D. 6, 1. Teda, 1, 6, 4. Je to tak? Jo. Dobrý. Takže. To jsou ty dokumenty. A, háčko. A, B, C, D, E, F, G, H je 7. Já si to musím napsat. 7. 7. Takže upozorňuji, že se to tady generuje, jo? Že se to mění. Tím pádem i ty obrazy budou jinak. Jej, karamba. No. 7. Hač, Gčko, A, B, C, D, E, F, G. 7. Počkat. A, B, C, D, E, F. H je 8, 7, 8 a 1, jo, to je v pohodě. 7, 7, 8, ne, 1, ježiš, v obráceně, jo, paráda. Takže, nezavírej to. Náboje do devítky, klíč od záchodu. Tam myslím získám už konečně zbraň. Tomuhle zatím nevím jak se dostat, asi potřeba nějaký klíč. Zběvník. Tak jdeme na záchod. Jsem červený, tudy ne, záchod je jinde. Tudy. Jinak pokud hledáte mapu, tak je někde vyvěšená na zdech. Záchod, teďka nevím jestli je dole. Tady máte třeba mapu, jo. Vedle výtahu. Tak vám to tady zapisuje, jestli ty klíče už máte, nebo jste je použili, nebo nepoužili, anebo možná kde se nacházejí. Jo, to bude asi tak. Další gáza. Další dva sloty, paráda. Vlastně nic není. No, už mám skoro full.
Jo, 603, moment. Klíč od 608 je v 606, dá se tam projít ze 600. Jo. No, nazdar. Kluku, počkej, já si popovídám, kde je. Teďka nevím, jestli mám jít tudy. Ten trezor jsem otvíral, že jo. Jo. Moment. Tadyhle člověk hnedka ztratí trošku. Já jdu dolů. Záchod je vlastně tady. Dali se nepletu. Jo. Dá se to hrát různě, jo. Já jsem třeba. Shit. Looks like I have to find a way to fix this thing if I want to make it down to the first floor. No, já jsem se třeba nedostal hned sem. Já jsem se tam sem dostal později. Dobrý, tady, jak jsem říkal o ty bedně, zde si to pak uložím. Nenašel 603, potřebný k výtahu a klíče tu nevisej. Moment, můžu si tady něco nechat? Kartu. Bandáž si nechám, tohle můžu odložit. Bandáže si taky uklidím a náboje si nechám u sebe. Tak. Teďka musím najít klíče, takže teď nevím, kde byly. To je co? Ano. Podívám ještě dozadu. Co to je za čmout? Takže tady je trezor, jo. 30 doprava, 10 doleva, 5 doprava, to je kombinace. A teďka nevím, kde to vlastně je. Tady ty dveře jsou zavřený, zazděný. Moment, já se podívám ještě jednou. Standardní, jo, není tady. Není tady. To už si tak nějak pamatuju. Tady byla knížka minulé.
se musím vrátit sem. Si tak matně vybavuju. Kartu jsem sebral. Jo. Tudy. Pojď nahoru nebo... No, asi jo. Počkat, já mám klíč od... trojky. 600, jo, to je další patro, takže pardon. 603, 607... 606. Tam bych měl najít klíček od security. Moment, takže na druhou stranu ještě jednou. Tady ne. To je někde 604, 603. Ne, vedle, pardon. Tak. Tady najdu. Přehrávač, záznamník. A tady je ten safe. Jako nejde otevřít. Takže 30 doprava. 10. A 5. Místo? Jej, tak počkat, co bych vyhodil? Já tu gázu tu nechci nechat. Si tam holce běhnu, no. Ale no tak. Tady tudy, že jo. Na druhou stranu. Jo. Tak co bych tam dal? Jo, vlastně já to... To jsem čulda. Ale když už jsem tady. Zapomněl zkombinovat, abych vám to přehrál. Žádné komunikace, žádné jídlo. Dobrý. Bože. Zrovna apokalypsa. Cože? Tak. Já jsem si všiml, že to trošku blbne, tak koukám, že poupravím grafiku. Post-processing, anti-analyzing, textury, efekty. No.
Já se tam vrátím zase. Já jestli to tady vždycky musím split, když je to jenom dvakrát doleva. Tak kde ono to bylo? Tady ne. Záchod je. Pardon, záchod ne, pokoj vlastně. Hej, zase. Když se bloudí, tak se bloudí. Moment, chodba. Čuldo. Běžím dobře. Jo. Jsme měli, teď to zase zkombinuju. Co bych... Já mám teďka jít, jo, opravit ten, dobře, tak teďka půjdu opravit ten výtah. Který je dole, že jo, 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 jo. Tady. No, nevím skládat pucle. Tak, já si to vezmu po svým, tady to nemusím otáčet. Čuflík. Myslím, že do 7. patra. God damn it. Of course it's missing all the buttons. Guess I have no choice but to go up. Mi patro. Tak, tady jsou ty dveře, jak jsem se zmiňoval, zatím tady nemůžu udělat s nima nic, protože na to nemám speciální klíč, ale to vůbec nevadí, tady musím doplnit dámu. A teďka bych, jestli se nepletu, měl získat pistoli. To bylo to tady šuplík, jo. Je to zamčený až nahoře. Tak, tady máme pistoli. Just pull trigger. Aim for here. Takže, když vystřelíš a budeš mířit, tref je do srdce. Come from. Okay. Okay. I'm alive. I'm good. Jsem naživu. Tak, ještě to koukám, musím trošku poupravit, jo. Post-processing.
Scream Reflex. Bloom. Love, anti-analyzing. Co tady ještě dalšího? Rezult škálování dáme 80. Snad to bude dobrý. Takže já teďka musím běžet. Mám se dostanu taky později. Běžet na druhou stranu. Tudy. Ale, počkat. Jo. Dobrý. Tak, tady mám zápisky ohledně těch potvor. Už já se nechtěl healovat, teďka ne. Dobrý klíč, který patří na druhou stranu, ne sem. A tam získám figurku královny, jestli se nepletu. Kam ještě snad budu muset zmenšit rozlišení? Ne. Ale to už je. Trošku stmavím. 30, vertikální synchronizace. Grafika. Cinematic. Love. Stíny, medium, dám to taky na love. Tak. Teď si můžu uložit věci. Je další vylepšení. A co si tady nechám? Kazeťák. Já, kazeťák, no. Je to záznamník, ale dobrý. Takže, jak fungují upgradey? Ty máme tady, jak jsem říkal. No. Více nábojů, přesnost. To stojí 2 body, já mám 3. Zatím. To podržíte, přidávám to. Tak 4 body, jo. Tak a já mám dát tu figurku, dostat se do prvního patra, což se mi podaří za chvilinku. Až se běhnu dolů. To bylo do prčic. Jesus Christ, that's not a human. Já vám ho ještě osvětlím, jaký, tak s těmahle se potkám taky. Tak figurky. Jo, tady je nějaká poznámka, ono to tam pořádně není vidět. Počkej, co to je? 1530? Nebo 50, máme jen moment. Ne. 1530. 1530. Tak. A můžete, když byste si toho nevšimli, tak když drknete do tyhle sochy, co tady je. Jo. Tak ona dopadne takhle a ukazuje vám to. Je ta plakáta, co jste zmiňoval? Nevím ani, co tam je, ale jedno. Bit of a weird place for a chessboard. V konce si můžete zahrát šachy. Tak a teďka pojedu do ty security roomky, jo? Což musím zpátky do 5. Myslím, že
Pátý, šestý. Do šestý si to zatím neotevřu. No já to vidím tak, že už vypnu kameru, protože už na ní nejsem vidět. Tak. No, malý moment, abych tu nezabloudil zase. Já to musím prolíst. Jestli se nepletu, ne, tudy to není. Škat. Tady, přes záchod. Tak a teďka tudy. Zajímalo, jestli jsem tu něco nenechal. A nahoru. Jo. První návštěvníci tu budou. Tamhle je. Kurde, vrát! On tu není jedinej. Nevím, kolik mě zmetek vzal. Čtvrtku mě sebral, oj. Počkat. 34. Já jdu na druhou stranu. Jestli se nepletu. Ne, šel jsem dobře. Jo, tady. Šťastný a veselý. Takže, tady si se beru do jedničky, abych se dostal. Tlačítko. Další vylepšení. Sem. Tak. Takže. You happy, we happy. Občas takhle fakt můžete najít něco, co se vám bude hodit později. Do toho se chodí čůrat a dávají se do toho ledvinky. Kdo si dá ledvinky, co? Máme tady bosse. Přišel se nám ukázat. Kráčí jak Nemesis z filmu, jo. Já nemám zbraň. Běž. Ne. Když já měl běžet dolů. Mě drápne a budu. Dobrý, buď ho můžete jakoby knoknout. Což se vám může podařit, anebo... Ježiš, teďka kam? Tady je záchod. Nebo takhle, jak jsem mu utek já. Konec hry. Tam jednička. Jednička je myslím tady.
Tak dům, dřevěný dům, no. V dřevěném domě. To jsem vám říkal na začátku. To je house. Come on! We're so close! I can feel it! Tohle někde našli, já hey, nevím kde. Hey, I think I found something! I see a light! Matthias! Call him! Let him know we found something! Hey! It's getting brighter! Wait a minute! What's that noise? Co je to za zvuk? Teleport. Vraždy, nebo vražda. Goodness. How long have I been asleep? Ah, my head. No. Tak. Tady je ta bedna, jak jsem říkal. Tohle musím najít. Another meeting at the chapel this evening. Hmm? How curious. I don't recall anything about this sphere I'm supposed to bring along. Nebo něco najít, teďka nevím. Tady nic není. Nemám teďka žádný inventář věci, jo. Na to můžu podívat a jak vidíte, tak jsou tady kombinace. Já tomu říkám Včko, Kčko, dvě Kčka, jako Kčko, Ačko a Xko. Abych tu bednu otevřel a v tom je právě ten teleport nebo něco takového. Pěkně složený. Takže jestli si to pamatuju, pokud se to nemění. Jo, mění se to. Předměty se potřebovají taky, koukám. Je vidno totiž něco najít. Ale zatím to nic není. Zvláštní. Minule jsem tu něco našel. Dobrý, jdeme dolů. Byla asi jeho přítelkyně. Well, if I do have this sphere, I suppose it would be in my office. Tak, já se musím dostat do jeho kanceláře, která je tady. Proto byl za tím oknem, co? Nebyla to ta ženská, jak byla na obraze? U toho trezurku, jak jsem tam měl nějaký věci. Takže Christopher. Tam se teďka nedostanu, to je kuchyň, tam se dostanu za chvíli. Ale... Damn! No matter how hard I try, I can never seem to keep this part of the house clean. No. I mustn't leave until I find this sphere. Koupil na. Klíč od kuchyně, pojď. Ah, why do I always leave you here? A pěkný... These clothes are much dirtier than pěkný usual. Pěkný bordel. Blood. Strange. I must have taken a fall out on the trail. That would explain the headache. Někdo silně krvácel. To se hodiny. Koukám, nejsou akční. Jo, já jsem chtěl jít do...
Počkat, do ty kuchyně, že jo. Tak jsem vám říkal. Klíč od... od kanclu. No, tam něco šlo nahoru. Už jsou převráceny obrazy. Tak, tady získám ten klíč. No sphere anywhere in sight. Perhaps I should check if I locked it away in the gun cabinet at the bottom of the stairs. Odkvání a dámy. Co mi nelíbí. Víte co? Uvidíme se za...